Zdravíčko. Jako uznání za vaši mimořádnou odvahu vás pasuji na sira Johna Wayna. Za vaši neobvyklou chrabrost vás pasuji na sira Roye O'Bannona. Za vaši neochvějnou víru ve spravedlnost vás pasuji na sira Arthura Conana Doyla. Postaňte. Tak kterou si zvedná? Madam. Vsadím se, že tě Scotland Yard chce teď zpátky, že jo? Můj aktivní boj se zločinem je v nenávratnu. Královna mě žádá, abych doprovodil pečeť na cestě do Číny. To bylo od ní prozíravý. Lepšího si vybrat nemohla, viď, Johne? Jo. Cestou chci začít pracovat na svém novém románu. Objeví se v něm nový typ detektiva. Každý zločin vyřeší pomocí deduktivní metody. Co jméno? Má už jméno? Víš, Roji, napadlo mě, že to bude Sherlock Holmes. Nevadí? Já bych se asi urazil, kdyby ne. Jdeme. Měj se, Arty. To bylo od tebe moc hezký, Roy. Kdyby to jméno za něco stálo, tak ho chci. To je hrozný jméno pro detektiva. Sherlock Holmes. Holmes. Proč si s tím pořád hraješ? Co? Jen mi to na chvíli půjč. Chci se podívat. Ne, slyšíš? Takhle to rozbiješ. Je tu kámen s nějakou hatmatilkou. To je čínština. Rodina je věčná, můj synu. Jsem hrdý, že jsi zvolil svou cestu. Páni, hezký vzkaz. Jak rád bych našel svou cestu, Johne. Ahoj. Ahoj. Já to říkal, že rod O'Bannonů přežije. Měl bych pro tebe podnikatelský návrh. Zeppeliny neberu. Ne, tohle je mnohem lepší než zeppeliny. Je to novinka. V Kalifornii rozjeli nějaký hejbací obrázky. Nechci. Vydrž, vydrž, nepřerušuj mě. Mně se zdá, že by si v těch filmech vynikl. Nemají zvuk, takže nebudou problémy s jazykem. A navíc, myslím, že kung fu je pro film jak dělaný. Lidi budou šílet po akčním bijáku, tak co říkáš? John Wayne, filmová hvězda. To vyšlo? Škoda, že ten malej Chaplin zmizel. Ale až budeme běhat a střílet v Hollywoodu, kazil by nám styl. Je to tvrdý město. Koukáš a nedáváš pozor. Jdeme na to, ty zvíře. Stop! To šlo. To bylo dobrý. Ha? Teď bych měl olíznout já tebe. Co říkáš? A pak zastimni. To bude hezký. Jackie. Děkuju. Čau, Owene. Ahoj, jak se vede? Tak jo, tak jo. Já teď nejsem Roy O'Bannon. A kdo jsi? Sakra, Johne, to je ta pravá. Vím, je to šílený, vůbec ji neznám, ale je to ta pravá. Ne, Roy, je to má malá sesla.
tvá malá sestra? Co je? Malá co? Malá sestra. Malá sestra. Ne, malá sestra, malá sestra. Dobrý. Co se stalo? Roy není přítel, který ho bys představila i ostatním přátelům, nebo bys ho vzala do své rodiny. On... Koukni na ty oči, má je hnědý, posraný. A pořád... Má jenom blbý keci. Jo, slyšel jsi to někdy, slovo rodiče? Máme rodiče a milujou nás. Ty ne, když seš sirotek. Ty ne, máme rodiče, jo, správně. Slyšel jsi to někdy? Máme rodiče a milujou nás. Ty ne, když seš... to nic, jedu. To je hrozný. John Wayne, filmová hvězda. To by šlo? To by šlo. Natočíš si svý kousky. Co? Co to znamená? A ty buď hodnej kůň novýho šerifa. Au! Au! Au, to bolelo! A teď bys to měl chytit. Roji, chytej. Moje vina. Počkej. Ten cvok. Tady vraždí místní šlapky? Kdo to byl? Jackie Chan. Já? Byl to nejlepší záběr. Bylo to poprvé. Byl nejlepší. Omlouvám se. Hoď už Vlastíš, sebou. Vlastníš, tohle nedokážu. Nejsme v čínský čtvrti, co pak já umím lítat? Nechci si zlomit vás. Roy? Poslyš, jak tě vlastně mohlo napadnout, že bych já něco takového zvládnu. Přihořím, a? Mám lepší nápad. Roy! Sakra, Roy! Hořel mi už zadek. Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal, Jitka Moučková, Gustav Bubník, Miroslav Táborský, Radek Škvor, Jiří Švarc, Libor Terš, Karel Chromík, Jiří Hromada, Karel Richter, Jitka Ješková, Jan Hanžlík, Bohdan Důma, Josef Nedorost, Hana Ševčíková, Eva Klepáčová, Oto Rošecký a další. Překlad Vladimír Fuxa. Zvuk Petr Nový. Výsledný mix Bitfilm Londýn. Vedoucí výroby Martin Odehnal. Produkce Stanislav Všolek. Dialogy a režie Soňa Bubníková. Pro Warner Home Video české znění vyrobilo AV Studio Praha.